Ivan Vasiljevič Lomov. Drahoušku, koho to vidím? Ivane Vasiljeviči, těší mě. To je opravdu milé překvapení, Milánku můj. Jak se máte? Děkuji. A jak vy se ráčíte mít? Žijeme tu po lehoučku, anděle můj, jak Bůh dá a tento. Však opravdu tohle není hezké, takhle na sousedy zapomínat, Milánku můj. Ale co pak, drahoušku, že tak oficiálně, ve fraku, v rukavičkách a tento. Snad někam jedete, můj nejdrahocenější? Nikoliv, jen k vám, vážený Stěpane Stěpaniči. A proč teda ve fraku, krasavče? Jako byste přicházel na novoroční návštěvu. Abyste věděl, oč běží. Ano. Přijel jsem k vám, vážený Stěpane Stěpaniči, abych vás obtěžoval jistou prosbou. Prosím. Nejednou jsem měl čest obrátit se na vás o pomoc. No. A vy jste vždycky, abych tak řekl. Ale odpuste, jsem rozčilen. Napij se vody. Pojďte, Ivane Vasiljeviči, pojďte. Posaďte se, Ivane Vasiljeviči, posaďte se. Děkuji. No, oč jde, krasavče? Abyste věděl, výžený Stěpaniči, odpuste, Štěpane Važeniči, to jest, jsem úžasně rozčilen, jak ráčíte vidět. No, jak si tento? Jedním slovem, vy jediný mi můžete pomoci, ačkoliv ovšem nemám práva počítat s vaší pomocí. No, mluvte krátce, Ivane Vasiljeviči, oč jde? Hned, okamžik. Věc spočívá v tom, že jsem přišel prosit o ruku vaší dcery Natalii Stěpanovny. Milánečku, řekněte to ještě jednou. Neslyšel jsem dobře. Mám čest prosit o vaši ruku, totiž o ruku vaší dcery Natalii Stěpanovny. Drahoušku můj, jsem tak rád a tohle opravdu a tomu podobně. Dávno jsem si toho přál, to bylo vždy mou touhou. Měl jsem vás vždycky rád, anděle můj, jako rodného syna. Dej vám Bůh oběma svornosti a lásku a tento. Ale já si vždycky velmi přál. Co však stojím jako pařez. Zapomněl jsem radostí, zpytoměl. Ale já si vždycky velmi přál, velmi. Z celé duše. Půjdu, zavolám Natašu a tomu podobně. Stěpane Stěpanoviči, mohu doufat, že svolí? Ale takový tohle opravdu krasavec a najednou ona nebude souhlasit. Buď bez starosti, je zamilovaná jako kočka a tomu podobně. Všechen se chvějí jako před zkouškou. Hlavní věc, musím si dodat odvahy. Kdo dlouho přemýšlí, váhá, čeká na ideál nebo na skutečnou lásku a nikdy se neožení. Stěpanovna je výborná hospodyně. Není nehezká, je vzdělaná, čeho bych chtěl ještě víc. A však mě už začíná hučet v uších. Ženít se musím. Předně nejsem již nejmladší. Za druhé potřebují pravidelně, regulérně žít. A mám srdeční vadu. Neustále tlučení srdce. Jsem znětlivý. Vždy se úžasně rozčilují. A jen počnu usínat, když v boku chňap. A tak třeba 20krát. Chňap. No vida, to jste vy a papá povídá, jdi, přišel tam kupec pro zboží. Pozdrav Bůh, Ivane Vasilči. Buďte zdrává, Natalio Stěpanovno. Odpuste, jsem v zástěře, čistíme hrášek na sušení. Posaďte se. Pak, že jste u nás tak dlouho nebyl. Já totiž... Prosím. A vy jste... Nic. Počasí je velkolepé. Velkolepé. No, ale včera byl takový déšť, že dělníci celý den nic nedělali. Velký déšť. No. A co to vy jste, zdá se, ve fraku? Ve fraku. Jedete snad na bál? Vidíte, vážená Natalio Stěpanovno, běží o to, že rozhodl jsem se poprosit vás, abyste mě vyslechla. Ovšem, podívíte se a třeba i rozhněváte, ale já... No, prosím, oč běží? Vynasnažím se být stručným. Je vám, vážená Natalio Stěpanovno, známo,
že já již od útlého dětství mám čest znát vaši rodinu. Moje nebožka tetička, její muž, po kterých, jak ráčíte vědět, zdědil jsem pozemky, vždy si hluboce vážila vašeho tatička a nebožky matičky. Ráčíte-li se upamatovat, moje Volí loučky hraničí s vaší Březinou. Odpusťte, že vás přeruším, ale vy říkáte moje Volí loučky. Co pak jsou opravdu vaše? Moje, prosím. Volí loučky jsou naše, ne vaše. Ne, prosím, vážená Natália Stěpanovno. No to je pro mě novinka. Odekdy jsou vaše? Jak odekdy? Mluvím o těch volých loučkách, které vnikají klínem mezi vaši Březinu a spálená blata. No ano. Ty jsou naše. Nikoliv vy se mýlíte, vážená Natália Stěpanovno. Ty jsou moje. Upamatujte se, Ivane Vasiliči. Pokud se pamatují, byly vždycky naše. V tom případě odpusťte. Z listin je to patrno, vážená Natália Stěpanovno. Volí loučky byly kdysi sporné, to je pravda, ale teď je každému známo, že jsou moje a není tu oč se přijít. Ráčíte-li vědět, babička mé tetičky odevzdala tyhle volí loučky na neurčitou dobu a bezplatně v užívání sedlákům dědečka vašeho tatička za to, že pro ní pálili cihly. Je to docela jinak, než vy povídáte. I můj dědeček, i můj pradědeček byli přesvědčeni, že jejich pozemky sahají až k spáleným blatům, což znamená, že volí loučky byly vždycky naše. Ale... Nechť se o tom hádat, nechápu. Je to až nepříjemné. Ukáži vám listinu, vážená Natália Stěpanovno. Vy prostě žartujete, nebo po mně škádlíte. Držíme pozemky divné 300 let a najednou se nám oznámí, že nejsou naše. Odpuste, Ivane Vasilíči, pro mě nemají cenu ty loučky. Jejich všeho všudy 50 stojí nějakých 300 rublů. A mě rozčiluje ta nespravedlnost. Vyslechněte mě, snažně vás prosím. Sedláci dědečka vašeho tatička, jak se už měl čest vám oznámit, pálili pro babičku mé tetičky cihly a tetičina babička chtějí udělat jim radost. Dědeček, babička, tetička. Loučky jsou naše a to stačí. Moje, prosím. Naše. Moje. Dokazujte si to 2 dny, navlekněte 15 fraků, přece jsou naše. Moje. Naše. Moje. Naše. Moje. Po vašem netoužím, ale přicházet o své se nepřeji. Já, Natália Stěpanovno, louček nepotřebuji. Běžím jen o princip. Je-li libot, dovolte, daruji vám je. Darovat loučky, vy mě? Já vám. Já bych vám je mohla darovat, kdybych chtěla. A kdybyste se choval slušně. Až dosud jsme vás pokládali za dobrého souseda, za přítele. V minulém roce jsme vám půjčili svou mlátičku a sami jsme se zpozdili s nácením až do listopadu. A vy s námi jednáte jako s cikány. Chcete mi darovat můj vlastní pozemek. Dovolte to. To není po sousedsku. Podle mého mínění je to až o povážlivost, jestli chcete. Podle vašeho mínění jsem tedy patrně uzurpátor. Tak, uzurpátor. Tedy milostivá, nikdy jsem si cizích pozemků nepřisvojil a nikomu nedovolím, aby mě z toho obvinoval. Volí loučky jsou moje. Není pravda naše. Moje. Není pravda. Já vám ukážu, kde je tu pánem. Ještě dnes pošlu své sekáče na ty loučky. A já je vyhodím. Opovažte se. Volí loučky jsou moje. Chápejte, moje. Nekřičte, prosím. Můžete křičet u vás doma, ale zde prosím, abyste se držel v mezích. Kdybych, milostivá, neměl strašné, bolestné tlučení srdce, kdyby žilky nebyly mě ve spáncích, promluvil bych s vámi jinak. Volí loučky jsou moje. Naše. Moje. Naše. Moje. Naše. Moje. Naše. Moje. Naše. Moje. Co pak je? Proč pak tolik křičíte? Papa, prosím tě, vysvětli tomu pánovi, komu náležejí volí loučky. Nám nebo jemu? Holenko, loučky jsou naše. Dovolte, vážený Stěpane Stěpaneči, jak by mohly být vaše? Ne. Buďte aspoň vy rozumu přístupu k člověkem. Podívejte, babička mé tetičky odevzdala tyhle volí loučky v bezplatné užívání sedlákům dědečka vašeho tatička. Prosím vás. Sedláci užívali pozemky 40 let. Ano. A přivykli k ním jako k svým. Jo. Ivane Vasiljeviči, sedněte si, pojďte si. Prosím, pojďte, sedněte si. Děkuji. Dovolte, drahoušku, vy tuhle opravdu zapomínáte, že tehdy sedláci neplatili vaši babičce a tomu podobně? Protože o loučky byl jaksi spor a tento... Ale teď každý pes ví, že loučky jsou naše. A tento... Patrně jste neviděl mapy. Ale já vám dokážu, že jsou moje. Nedokážete, Holenku můj. Nikoliv dokážu. Milánku můj, noč pak tolik křičet.
Křičením tuhle opravdu ničeho nedokážete. Netoužím po vašem, ale vzdávat se svého nemám v úmyslu. Z jakého důvodu? Když už to došlo, Milánku můj, až k tomu, že mě chcete upírat loučky, to je spíše darují mužíkům, než vám a je to. Nechápu. Jaké pak máte právo darovat cizí majetek? Dovolte, abych já věděl, mám-li právo či nikoliv. Tuhle opravdu mladý člověče, nezvykl jsem, aby se mnou hovořilo takovým tónem a tento. Jsem mladý člověče mnohem starší než vy a prosím vás bez rozčilování a tomu podobně. Ne, vy mě prostě pokládáte za hlupáka a tropíte si ze mne šašky. Můj pozemek nazýváte svým a ještě chcete, abych byl chladnokrevný a hovořil s vámi po lidsku. Stěpane Stěpaniči, vy nejste soused, ale uzurpátor. Cože prosím? Co jste to řekl? Pápa, hned pošli na loučky sekáče. Volí loučky jsou naše a já neustoupím. To uvidíme. Dokážu vám před soudem, že jsou moje. Před soudem? No, můžete žalovat, ctěný pane, a tomu podobně můžete. Já vás znám. Vy jen tuhle opravdu čekáte na příležitost, abyste se mohl soudit. A tento, jste pletichářská povaha, celý váš rod byl sudičský, celý. Prosím, abyste neurážel mého rodu. V rodu Lomovových byli sami čestní lidé. Jo. Ano. A nebylo ani jednoho, jenž by se byl ocitl před soudem pro marnotratnost, jako váš dědeček. Ve vašem lomovovském rodu byli všichni blázni. Všichni. A váš dědoušek se opíjel a mladší tetička, tuhle opravdu Nastasia Michajlovna, utekla se stavitelem a tento. Ale vaše matka byla křivoboká. No, váš otec byl břichopásek a karbaník a vy jste intrikán. Já? No. Promiňte, to je naše voda a tomu podobně. Prosím, vaše voda, vaše loučky. Dobrá, ale dovolte, abych vám řekl, že pro žádného není tajemstvím, že jste před volbami podplatil... nízké, nečestné, ošklivé. A vy sám jste úskočný ramenář a pletichář a tomu podobně. Já? Ano, tento. K čertu. Takový ničem. A potom věřme dobrým sousedům, přisvojí si cizí pozemek a ještě se opováží nadávat. Hanebník, strašidlo do hrachu. Takový pecivál. Taková tuhle opravdu má toha, osmělí se ještě učinit nabídnutí k sňatku. Jaké nabídnutí? Taková klobása, takový smrkoš navlíkne se kvůli tomu do fraku a přijede, aby ti udělal nabídnutí k sňatku. Nabídnutí k sňatku? No. Ne? Ne, tobě. Já! Kde je? Vraťte ho! Vraťte mi ho! Přiveď ho! Koho? No, Lomovova! Rychle! Kde je? Vraťte ho! Chyťte ho! No dobrá. Vraťte ho! Vraťte mi ho! Vraťte ho! Chyťte ho! Lomova, rychle! Vraťte ho! A neřvi. Lomomila! Ivane Vasiljeviči, krasavče, drahoučku, dušinko, tady. Jo, kolik tomu nemáte, mluvte si s ní sám. Vraťte ho! Tak, tady ho máš. Odpuste, rozčílili jsme se, milí Ivane Vasiliči. Ale právě teď si připomínám, volí loučky jsou skutečně vaše. Neměla jsem pravdu. Já jen z principu. Mně není drahý pozemek, ale drahý je mi princip. Ano, právě princip, ale nechme toho. Pohovoříme si raději o něčem jiném. Babička mé tetičky odevzdala sedlákům dědečka vašeho tatička. Dost už o tom. Posaďte se. Brzy se budete chystat na hon? Na Tetře vyvážená Natalio Stepanovno si myslím nejdříve poženich vyjít. Ach, slyšela jste? Co pak? Představte si, jaké mě potkalo neštěstí. Ale Můj ugadaj, jehož ráčíte znát, začal kulhat. Ale to je škoda. Od čeho pak? Nevím, nejspíše si vyvrtnul nohu. Takový znamenitý pes. Nemluví ani o penězích. Vždyť jsem za něj zaplatil Mironovu 125 rublů. A přeplatil jste, Ivane Vasiliči. A podle mého mínění je to velmi málo. Je to obdivuhodný pes. Ale papa dal za svého odkataje 85 rublů. A odkataj je přece daleko lepší než váš ugadaj. Odkataj, že je lepší než ugadaj? No zajisté lepší.
Pravda, Otkata je mladý, ještě není úplně vyvinutý, ale co se týče postavy a vybarvení a bytosti, lepšího nemá ani Volčeněcký. Dovolte, vážená Natália Stepanovno, vždyť vy zapomínáte, že má spodní čelist kratší. Cože? Ano. A psi s kratší spodní čelistí jsou vždy špatní chytači. Že má spodní čelist kratší, to slyším poprvé. Ujišťuji vás, dolní čelist má kratší než horní. Tedy za prvé, Otkata je čistokrevný ruský chrt. Je si zaprďaka je a stanušky. Zatímco u vašeho tmavého strakáče nelze poznat ani rasu. Je starý a šeredný jako mrcha. Starý sice je, ale nevezmu za něj 5 vašich Otkatajů. O tom jest až směšno se hádat. Takových psů, jako je váš Otkataj, má každý psář tolik, že by jim i řeku zastavil. 1/4 je za něj krásná cena. Vás, Ivane Vasiljeviči, posedl dnes nějaký ďábel odporu. Tu si vymyslíte, že loučky jsou vaše, tu, že Ugadej je lepší než Otkataj. Já nemám ráda lidi, kteří hovoří něco jiného, než to si myslí. Vidím, vážená Natalio Stepanovno, že mě pokládáte za slepého nebo za hlupáka. Pochopte přece, že váš Otkataj má dolní čelist kratší. Není pravda. Má kratší čelist. Není pravda! Proč křičíte, milostivá? A proč mluvíte nesmysly? Když to až rozčiluje. Toho vašeho Ugadaje bylo už dávno na čase zastřelit. Tedy odpuste, milostivá, ale nemohu v tomto sporu pokračovat. Mám tlučení srdce. Ostatně to vašeho pitomého Ugadaje není třeba ani střílet, ten zdechne sám od sebe. No co je to zas? Papa, řekni upřímně na své dobré svědomí, který pes je lepší. Náš Otkataj nebo jeho Ugadaj? Vážený Stěpane Stěpaneši, prosím vás, řekněte pouze, má váš Otkataj spodní čelist kratší, ano nebo ne? No a kdyby i měl, to je toho. No tak co na tom? Za to však v celém okrese není lepšího psa a tento. Ale vždyť můj Ugadaj je lepší, na dobré svědomí. No rozčilujte se, drahocený, dovolte. Váš Ugadaj, to jen co je pravda, má svoje dobré vlastnosti. Je čistokrevný, má silné běhy, mohutná bedra a tomu podobně. Ale ten pes, chce tedy vědět, krasavče můj, má 2 vážné nedostatky. Je starý a má krátký čumák. Tedy odpuste, mám tlučení srdce. Ano. Ale prosím, uvažme fakta. Ano? Tak račte se upamatovat. V Maruskinově o zimu můj Ugadaj šel s hrabicím razmachem v jedné řadě. Výborně. Ano. Ale váš Otkataj zůstal vzadu o celou verstu. Ano, správně. Ano. Protože její hraběcí psovod udeřil karabáčem. A právě. Jak to prosím? A všichni psi běželi za liškou. Aha, Ano. jo. A váš Otkataj počal trhat berana. Ano, má dobrou paměť berana, ano, výborně. Ne, no to není pravda, prosím. To ne. Holubku, jsem znětlivý, tohle opravdu, prosím, zkrajte tento spor. Udeřil jej, protože každý na cizího psa závistivě hledí. Ano, prosím, všichni jsou závistníci. Ani vy, pane, nejste bez hříchu. Jak jen tohle opravdu spozorujete, že něčí pes je lepší než váš Ugadaj, hned začnete to i ono a tomu podobně. Srdce. Mám hrozné tlučení srdce. Inu, to je... A nohy necítím. Jak to? Lučení srdce. Jaký pak jste to lovec? Vy máte ležet v kuchyni na peci a šváby zabíjet, ne lišky honit. Tlučení srdce. Opravdu, pane, jaký pak vy jste lovec? S vaším tuhle opravdu tlučením srdce měl byste sedět doma, a ne sebou házet v sedle. A kdybyste, pane, byl lovec, ale to vy jezdíte na hony jenom proto, abyste se hádal, cizím psům překážel a tento. Už jsem vám jednou, pane, řekl, že jsem znětlivý. Vy nejste tuhle opravdu, pane, vůbec lovec. A snad vy jste lovec. Vy jezdíte na hon jen proto, abyste se k hraběti přilichotil a intrikoval. Srdce, vy jste intrikán. Co jste to řekl? Já intrikán? Intrikán. Ty kloučku, ty štěně! Stará kryso, jezuito. Mlč, nebo tě zastřelím z nejhorší pušky jako koroptev. Ty flautku! Všem je známo, že... Ach, srdce, vaše nebožka žena vás byla. Ano, a ty si pod pantoflem svojí klíčnice, ty smrkoši. Puklo srdce. Ano. Rámě se mi utrhlo. Dobře. Jdeme rámě. Ano. Doktora, Ano. umírám. Vždyť ani na koni neumíte jezdit. Papa, co je mu? Papa, podívej se. Papa, on umřel. Je mrtev?
Vasiliči! Ivane Vasiliči! Ivane Vasiliči! Co jsme to udělali? Je mrtev! Doktora! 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 Co je ti? No tak co je ti, prosím tě? Umřel. Kdo umřel? On. Prosím tě, ať se napije. Napijte se. Napijte se. Prosím vás, budete pít a nebo ne? Nebo nepije? Tak to patrně umřel a tomu podobně. Zdá se, že obživil. No, napijte se. Napijte se. Tak. Mžitky. Mlha. Kde jsem? Žeňte se co nejrychleji a tomu podobně. Uděluji vám svoje požehnání. Líbejte se. Jenom mě dejte pokoj. Teď velmi příjemné. Jsem šťastný, Natalio Stěpanovno. Jsem tež šťastná. Ale přiznejte aspoň teď, že Ugala je horší než náš Odkatoj. Lepší. Horší. Lepší. No právě začíná rodinné štěstí. Horší. Lepší. Šampaňské. Lepší. Horší. Lepší. Horší. Lepší. Šampaňské. Lepší. Horší. Lepší. Šampaňské. Lepší. Šampaňské.